teď je co? Ne, teď je. Tak, akce, jedem. Tlačím. Nemůžu, stop. Písk. Silvi. Jedem. Hodně Verunky. Verunka je mladá, hezká. Ne, já mám ty pupínky. Je to tam? Tady mám pupínek, tady a tady. To je blbá. Tady mám pupínek a tam bolavou pusu prej. Tak. A tam se strašně hádí. No, jo. Abyste mohli jakoby se skrčit. Tak, super. Dobrý. To je ta praxe. Ano. Dělala. Tak to nemůžu dělat. No. Že je to tak? Jo, tak to podobně. Takhle dělám. Tak. Ano, nahoru, dolů. Ale to já neumím. No, dobrý. To taky nevím. To je ta skra... Scéna, kuchyňka po třetí. Panebože, kdo to vzal? Zbrávna. První to vezme pupsem. Ano. Jo. Spím, koleze, sám se jí vědne. Já mám mnoho lístnost a dáku. A mám očistá, a to znamená osobní. A ta tišánko? Tak to jde vidět? Jste trošku dopravo malou. Jak máš ty čáru mezi nohama pěkně? Tak si dejte stoličku, ne tady nějakou. Ahoj. Na Bobíka? Co? Na toho šedího Bobíka? Ne, tady pojď udělat tu, ne? Já se koukám na sebe. Ne, my jsme blondětí. Já ano, já ještě to mám umocněný cubičkama. Tak co? Dvakrát pomalu. Raz, dva, tři, čtyři. Tam něco děláte. Šárka, kousek tam. Tam? Dobrý. Po 24. Kladnu. A ty to máš takhle na ty uši? A kdo tam na ní poběží? Já jdu, pane šefe. Jeho, ale já jsem opravdu šmoul, já jsem šmoul jak blázen. Ty vole, a já mám být ty uši? Hele, dobrý. Ty jo, mám hár jako blázen, ty vole, ale tak to má být uši. Ty si přestat smáš. Ty vole, to je zimný.
všichni blázniví zaměstnanci. Jo, jo, jo. Byli venku, tančej polonahý. A točíme furt. Ne, ježiš.